Tak, další dokončená objednávečka, tentokrát Kyklop z druhé řady už. Kyklopů není to zvuková verze, je to pouze zdigitalizovaná verze, ale zákazník sice chtěl jenom osadit dekodér, tudíž ale něco jsem neodolal. A ještě jsem mu to celý přenastavil. Takže čelní osvětlení přepíná dle směru jízdy. F5 osvětlení kabiny, F2 čelní reflektor, F1 koncové osvětlení přepínané dle směru jízdy, F3 posuv. Takže lokomotiva, dá se říci, funguje skutečně jak má. Což mě těší, že nikde nic neproblikává, neprosvituje, nedře, nepíská, nedrhne. Že nám svítí tak, jak má. Tak, to je jenom tak v krátkosti na seznámení.